Nyní na sobě 5-minutová přestávka před nákladem první skupiny nejnižší základy 11. Rozhodčí, aby si dostali na svá místa. Prosím, nakladači, aby si dostali na svá místa. Za půl minuty nám začne soutěž. Na dvoze první skupiny. Thank you.
pouštění před narozenám vypršel. Jako první bude narazovat Denis Vlčák, dneska ve paní Velí Dobrovskou B. Připraví se Tomáš Polec z Ostravy. Pro základní pokus Františka Hrejčího.
17. Na 22 kilogramů se připraví Jakub Pala. Váček Jobrvená spírá František Rejč. Je dobrý. 18 kg na činku pro druhý pokus Františka Krejčího. Změna Krejčí bude 20, takže prosím naložte 20 kg na činku. Měříme 2 minuty pro druhý pokus Františka Krejčího v metavě. Na 22 kg se k základu připraví Jakub Pala z Horní Suché. Takže pokud nám záleží, že je dobrý. 24 kg
programu přistávané přijde do druhé pokud Jakuba Pali. Přijde opravdu čas běží Jakubu Palovi. Na 25 kg základu se připraví Jan Žížek. Nohu i podpořádně a páči. A
Kartička je evakuujete neplatný. 28 kg zůstává na čínce pro druhý pokus Jana Kubíčka. Jan Kubík má být na čínce. Takže na čím se měl být samozřejmě Jan Kubík. To byla exibice na rozdíle. Spírá Jan Kubík, připraví se Jan Židek. Druhý pokus Honzy Kubíka je dobrý. 28 kg zůstává na čísce pro třetí pokus Jana Žička z horní suché přestavce, po něm se připraví základná 29, David Petríček, to nás nás pohodí. Čínka je opravená, spírá Jan Žídek. Jana Žítka je evakuujete neplatný. 29 kg na Žítku pro základní pokus, tam je na Řepíčka, co nám nám zborují. To již nemůžou na Řepíčka. Žítka opravená spírá David Febríček, připraví se Martin Šimek. Zada vysoko. Vyhodit na východě. Pokus se na výhodě pičkovi. Nestačil pravděpodobně se dotknul kolenem loktu. 29 kg zůstává na čínce pro druhý pokus Martina Šimka, co na pravdě bohový, po něm se připraví jeho jedinový kolega David Teplíček. Šimek zvyšuje 30 na 30 kg svůj druhý pokus, takže nám nastoupí na 29 opět David Teplíček a už mají tam jednu minutu. Je pak u jedné neplatný.
pokus a Honzík Píka. Po něm se připraví také na třetí pokus Martin Šimek. Pokračuje. Připraví se David Novotný. Pojď, Boris.
určitě na 45 kg pro základní plnbu znamená Novotná a Zmavířová. Takže změna 47 kg na číkovou, protože Zavítalou mě zvýšil na 50 a na 47 kg nastoupí ke svému základu do vlastní závodníka Marie Kubíková. Marie Kubíková. Thank you.
zpívá Marie Kubíková, soubor Moravská Ostrava, připraví se Miroslav Vyhlídal. Dokonce na dobu první skupiny zbývá posledních 7 pokusů, po nich následuje 5-minutová přestávka před trhem druhé skupiny. Spírá David Novotný, připraví se Daniel Pecha. Pro základní pokus Daniela Pechy, vzorní suché družstva A.
Ahoj, Dane. Připraví se Miroslav Vyhlídal. Čínka opravená, spírá Daniel Peka. Pojď. Thank you.
tím barulem. Vysoký výtah, nohy rozhoď, lokty.